Jedním z bodů zařazeným na programu této schůze je také novela zákona o zbraních a střelivu. V současné době, kdy na jedné straně klesá kriminalita v České republice, na druhé straně roste určitý pocit ohrožení z vnějších nebezpečí, které se stále více objevují v Evropě, kdy Evropská komise hovoří o omezování držení zbraní, kdy i Spojené státy žijí v předvolební kampani tématem, jak omezit držitele zbraní. Je třeba říci, že tyto debaty v České republice v podstatě nemáme zapotřebí, neboť český zákon o zbraních a střelivu je velmi přísný a velmi vyvážený ve svých požadavcích na držitele zbraní. Na druhou stranu některé excesy, které v minulé době proběhly, vedly k analýze právního stavu a vedou k návrhu této novely. Především se tedy řeší ztráta zdravotní způsobilosti držitelů zbrojních průkazů, kdy nově bude možné odebírat v takovém případě zbraně, a to i bez souhlasu těchto držitelů, a to ve zcela odůvodněných případech, prosím, pouze v odůvodněných případech, ještě před ukončením správního řízení, tak, aby nedošlo k nebezpečnému prodlení, jako se to stalo v Uherském Brodě. Také zkušenosti z výbuchu z Vrbětic vedly k upřesnění a doplnění tohoto zákona o celou část, která se týká nakládání s municí, tedy obecně s vojenským materiálem, s minami, dělostřeleckými granáty a podobným materiálem, kdy se nově zavádí muniční licence pro právnické osoby a muniční průkaz pro fyzické osoby, které s municí budou nakládat. A celý ten proces nakládání s municí je teď podrobně popsán, včetně možností jeho kontroly, tak, aby se v maximální možné míře zabránilo opakování podobného excesu, jako se stalo ve Vrběticích. Nově se tedy zákon bude jmenovat zákon o zbraních, střelivu a munici, a věci, které byly nejasné nebo mohly být ještě dopracovány v této novele, jsou. Sociální demokracie velice dbá na bezpečí občanů v České republice a tento velmi kvalitní zbraňový zákon je součástí balíčku opatření, které k tomuto výsledku jistě povedou.